Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Martin Kukučka a Lukáš Trpišovský alias Scooter. Scooter je umělecké označení vás, vaší dvojice vlastně, že jo? A dalo by se říct, že jste režisérsko-dramaturgicko-inscenační duo, který dělá aspoň podle mého vkusu vynikající inscenace a realizace, ono inscenace, možná ani není to pravý slovo, ne? No takový projekty. Projekty, no. A přitom mě zaujalo, vy jste oba studovali DAMU, ale vy prej jste si nejdřív lezli na nervy, jo? No strašně. Jo. No jak když jsem jako zjistil, že Lukáš byl přijatý na režii a neumí ani zakřičet, tak jsem to nechápal. Jo, no, no. To je pravda. No, jako... Já jsem si myslel, že ten režisér musí umět řvát a tak dále, no. Vy máte takový jako něžnej výraz, už když jenom sedíte, to je pravda. Ale no. Zase jsem pár takových režisérů poznal, mě to nikdy nevadilo teda. Když byl režisér takový jemnej, ale nebyl blbej, tak to bylo dobrý. No, proto jsem se dal dohromady s Lukášem právě. Jo, jo, nejhorší je razantní vůl, to je hrozný. No, ale to u vás nehrozí. A druhá věc je, že vy máte těch realizací plno, ale různýho druhu, že jo? Vy jako pánové nemáte hranice. Vy jste dělali tadyhle Mauglio v Kalichu a teď jste dělali operu, že jo? Ano. Novej cirkus. Cirkus Laputikus jste když si dělali. Ano, Loutkový divadlo. Loutkový divadlo. Balet. Balet. A naše alternativní projekty, ano. No a vám je to úplně jedno vlastně žánrově, protože vy si to pak uděláte vždycky po svým, nebo tak, jak se vám to zdá. My jsme studovali u Crofty a ten říkal, že všechno je divadlo a ono tak trošku, jsme to chtěli prověřit, jestli to tak je a je to tak. Ano, a tohle je třeba z čeho? No tohle to nevím, to jste teda stáhli, fotku, to je úplně jiná inscenace, jo. To není naše. Ale je to docela hezký. Ale... Ale je to... Zřejmě se to zdálo tak avantgardní. Zemětřesení v Londýně, Dan Špinar to dělal, teď nedávno byla premiéra v Národním divadle na Nový scéně, tak doporučuji, já jsem to viděl. Jo. Mm-hmm. A tohle už taky je od vás? Ne, to je pořád to zemětřesení v Londýně. Dobrý, takže to jsme úplně u někoho jiného dál. To taky? Je pořád to samý. To je pořád to samý. Ale mě tam hraje přítel, tak je to dobrá reklama. Jako. Dneska hraju zrovna. To už je naše. To už je vaše. Tohle je co? Evžen Onegin. Evžen Onegin. A jak vy to máte rozdělený, jako, že můžete fungovat, to je dost nezvyklý, tak, ale stává se to, není to tak úplně neobvyklý. Ale jak to máte rozdělený, teda, když začínáte nějakou věc, nějaký projekt, tak? První tak, přijde kdo? Lukáš to tak otevře, řekne, o čem by to zhruba mělo být. Ano. Já se to pokusím rozpohybovat a když už to jde hodně blbým směrem, tak Lukáš zakročí. Základ jako režisérský práce je vybrat si ty... jako obklopit se těma talentovanějšíma lidma okolo. Jo, pak proto už... jsme spolu nikdy nedělali, že jo? Ano, ale... To stačí naznačit. No. Z toho všeho, co jste dělali, nejtěžší projekt. Takový, kde jste si jaksi měli pocit, že už... Je to trošku dřina? No já myslím, že vlastně nejtěžší projekt byl vlastně naše první disková inscenace jako na DAMU, vlastně absolventské představení. To když pan profesor za náma přišel, po 5 minutách to zastavil, přede všema hercema řekl, tak vy dva pánové si stoupnete tam ke dveřím, kudy chodí diváci. A budete říkat, tak tady tu pí, tak tu jsme zrežírovali my. Jako tu píčovinu, jo? Vy zase máte výhodu, že jste mohli stát u těch dveří dva, že jo? Mm-hmm. Ve dvou se to dělá líp, než tam stát sám, ale dobrý večer, tu píčovinu jsem dělal já. Ale ve dvou to jde, tak jako já... Jeden si může odpočinout no, vždycky, nebo, jo? Jako... Řekni mu to tady, pánovi. No ale Laputika, tak to je vlastně takový moderní cirkus, že jo? Jste taky dělali vy. A jak na vás takhle koukají, že jste takový multiinstrumentální? No my jsme vždycky všude ty outsidři. Za prvý, my dostáváme nabídky do divadla a klasický bývá to, že nám s tou nabídkou přichází to, že divadlo říká, my tady máme nějaký šílený projekt, tak jsme si vzpomněli na vás. No, to je první věc. Nám už to přijde úplně normální, že někdo tak... A
Druhá věc je, že... Teď jsem zapomněl. No, druhá věc je ta, že vždycky, když začneme... Jako režisér, když zapomenete ze dvou jednu. No, ale tady vidíte... Ale od toho jsme právě zvážili, jako to je na výhoda. Takový to ideální zkoušení je, že si ty herci sednou, jako například takhle v Hradci Králové, navařej něco, protože třeba v Hradci Králové herci výborně vaří, což je tak jako důležité, aby herci uměli. Ano. Takže no. Najedený režisér není zlej režisér, že jo? On jako by prostě pak nekřičí, že jo? Ten spí. No. A jak jste na tom s vařením? Blbě. Jo, tak nic. To jste poznali správně. Ne, blbě, já i mentálně s tím mám problém. Mě to ponižuje vůbec vařit. Aha. Ale pro někoho uvařit? No to už vůbec ne. Ne, ne. Já nevařím ani sobě na to, že abych vařil někomu. A vy vaříte? Já jo. Jo. No. Vy taky vaříte? No, brinzové halušky jsou na veřejný generálce, připravoval pro herce, aby to udělali hezky. No ne, hezky. Vy vaříte jenom ty halušky? Nebo no samozřejmě, jen halušky, po slovensky pěkně všechno. No ne, ale vaříte si během roku tak? No já si vařím, no. No tak vy jste takový ty moderní změklý chlapy, jako. Mm. Dostaneme vodu i. Ne, tak já bych vás hledal, kdyby se měla lovit zvěř třeba nebo tak, ale tohleto s zástěrkou na to mě neužije, jako, no, že bych si dělal jížku, jako. Ne. A vás to jako uspokojuje, to zamícháte si do toho vejce, jo. No přesně. No to vůbec. Jako když se to povede. Na zdraví. No když se to povede, já to rád sním, ale vaření mě je bytostně vzdálený. Uh-huh. Máte nějaký svůj koncept takovej vysněný? Jako, že si o tom sníte delší dobu, že byste to chtěli realizovat, nebo jenom čekáte? Máme dva. No my jako nejzajímavější nabídky většinou přijdou, ani člověk si nepředstaví, že by něco takového mohlo přijít. Být. Ale plánujeme určitě, že budeme režírovat zahájení olympiády. Olympiády? Ano, 100%. A kde? No, asi na Slovensku to bude nejblíž, ne? Jako... Na Slovensku? No, jako v Čechách si to moc neumím představit, potom jak Praha... No, ale my už jsme se na to chystali, no, že jo? No, právě, to no. Máme náskok před Slovenskem. No. Ty se ještě nechystali. A na Slovensku je aspoň občas sníh, že jo? Jako to... No, tak to... ale vy byste chtěli dělat kterou olympiádu? Jakoukoliv. Jakoukoliv? Jakoukoliv, ano. Prostě zahájení olympiády byste chtěli... Ano, ano. A třeba ten Londýn nebo ta britská, to bylo pěkný. No to bylo nádherný. Že? No. Čili takovýho něco, jo. No, no tak takový hrubý koncept na to Slovensko. Tak halušky, že jo, základ. Zavřel halušky. No jako letí letadlo a háže halušky, jo. Na diváky. No, jako, ale počkejte, Slovensko je tak malý, že to bude muset dělat společně s náma. No nebo s Polskem, to je jedno. My, jako, no, jo, že by to bylo Česko, Slovensko, Polská olympiáda. My máme v Polsku taky dobrý kontakty, umíme polsky. Takže... Mohlo by to být tak všech zemí, kromě Německa, třeba všechny země by dělali olympiádu, kromě Německa, vy byste režírovali zahájení i zakončení. Klidně i zakončení, ano. Jako třeba něco uprostřed. Něco mezi, že by to takový jako program, jako to mezi tím. A proč vás tak láká olympiáda? No, nic většího asi se nedá zrežírovat. Nevím, co by bylo ještě něco většího. Počkejte, pozor, jste se inspirovali těma jinýma olympiádama. Česká nebo slovenská olympiáda bude dost mrňavá. Jako. Ale tak zase my taky děláme v Českém divadle, tak jako víme, jako jsou ty jako rozdíly. Tam jsou určitý rozdíly. Česká olympiáda by mohla začít na zdraví. Ale my jsme naštěstí studovali to alternativní divadlo, takže my jsme si zvykli, že alternativní znamená bez peněz. Jo, to je vlastně v překladu, ano, ano. A opravdu to máte jako sen, to byste chtěli, jo? Asi by nás to bavilo. Ale na druhou stranu, jako opravdu, pak když se člověk baví jako o těch snových projektech, tak oni opravdu přijdou tak, jako, že člověk nečeká, že by je dělal. Například Lukáš ještě 3 roky nazpátek tvrdil, že by v životě nedělal Shakespeara a teď už budeme dělat po druhé náhrad na Shakespeareovské slavnosti, tentokrát Romeo a Julie, a vlastně ten Shakespeare je super, na to by to člověk jakoby, takhle si jakoby v něm blbý. Ale já jsem někde čet, že vy uvažujete o tom, že Romeo a Julie nemusí proběhnout tak, jak jsme zvyklí v tom tradičním. No minimálně vůbec... jsme si nepostavili balkón. Balkónová scéna. Tam nebude balkónovka. No, ale ta scéna bude, ale bez balkónu. Víte proč? Protože já mám malý neteře. No. A ty jedou na takovém tom americkém filmu Roma a Julie, jak DiCaprio tam hraje to Roma. A tam probíhá ta balkónová scéna u bazénu. Aha. A já si myslím, že oni dost budou čekat, že teda na tom Pražském hradě bude ten bazén. Jo.
Tak bazén tam nebude, ale myslím, že tím balkonem bychom je taky zklamali, tak musíme něco mezi. Hele, a zkuste do toho zaangažovat toho ovčáčka, ten by mohl hrát taky tam. Jo. Ty bolta. My se k tomu vůbec nesmí... Jako, že bychom ho probudli. No. Ne, nevyjadřuji se vůbec k tomu, protože my čekáme, až nám schválí. Pozor, to je hrozně... To musíte vystřihnout, protože my čekáme, až nám teďkon schválí ten koncept. Návrh té scenografie, to probíhá přes celý ten hrad, my musíme, jako dáme ten návrh, jak to má vypadat, a to se schvaluje. No to je jasný. A třeba Dan Špinar, který, tady byly teda ty fotky, Dan jeho. Špinar tady měl dneska velkou prezentaci. Velkou prezentaci, tak ten dělal 2 roky před náma tam Zkrocení zlé ženy a navrhnul skleník, který teda byl takový jakoby už vysklený, trochu děravej. A to se schvalovalo opravdu měsíc a památkáři řešili, že když to tam bude stát přes den, protože to se nebourá každý den, ano. To tam stojí, tak aby si turisti nemysleli, že to je jako součást hradu, že se toho hradu, že oni se o to nestarají. Tak opravdu to se měsíc řešilo, takže my vůbec tak, jako neříkáme nic. Ovčáček pod památkáře nespadá. Ale má dlouhý prsty. Je pravda, že by mohl kazit jaksi ten pohled na město nebo na Prahu, ale já bych ho bejt váma obsadil, bo je vyprodáno, že na něj lidi půjdou, ten táhne. Ale zase to bude avantgarda, to můžete udělat vy, normální režisér, ne? A skútr počítá s ovčáčkem. Že by mohl překládat jako ty verše. Třeba. On vlastně na to nejatej, no. Že překládá. A dokonce já bych vzal i toho Kmoníčka. Ten by tam udělal nějakého poradce nebo něco takového. Víte, že byste tam měli moderní postavu. Ale mně to přijde lepší jako za toho Tybalta, že by byl vždycky probodnutý a vždycky jako vlastně se hraje asi 40 jako repríz, takže bychom to takhle jako postupně brali. No, no, to byste mohli, no. No jo, že byste to jako vyčistili úplně tam. A na derní je pana Zemana, třeba. Jo. A... V tom případě do bazénu Putina a mohl by to být první elektrický bazén Shakespeareovi vůbec. Ale možná bychom na to dostali i ty peníze na ten bazén. No, od Evropské unie určitě. Unie to ráda zaplatí. Zítra volám Angele do Německa, ne? Ona to pošle přes Řecko, ale pošle. A to by mohla být inscenace, která by změnila poměry v Evropě. Inscenace roku. Inscenace roku. Konečně České divadlo by se stalo světovým. No, skútr změnil poměry v Evropě. A to skútr, jak to jste vymysleli? No, to jsme nevymysleli my, to vymysleli herci, když poprvýkrát s náma pracovali. Bylo Kukučka, Trpišovské a za S asi si dosadili něco, co nebylo moc milé. Vlastně tenkrát to proslavil Zeman, že jo, jako skútr. Mluvil jo. O tom. No, já jsem to vůbec nevěděl, já jsem se pak ve Vilniusu, když jsme byli na festivalu, tak jsem, ten moderátor nám říkal, že to znamená teda ten skurvený trpaslík. Jo, to je pravda. To je pravda. A myslím si, že jako tam někde to u těch herců jako začalo, protože to zkoušení bylo taky napínavý. Takže... Jo, on vysvětlil, že skutr je skurvený trpaslík, že? No, tak my jsme to potom... On má zlatou hubu, ten chlap, opravdu. A o něm nechcete něco udělat? To bychom se mohli domluvit, že jo? Že bychom to nějak inscenovali, nějakou avantgardu, protože takovou figuru jen tak někdo v Evropě nemá. To je pravda, že život jako přináší zajímavější figury než... Než drama. Než drama? No. No ale to je jenom v zemích, kde mají kliku jako my. No, pojďte všude okolo nuda, že jo? A jenom tady. No, plná nádhera, že jo? No to naopak vypadá, že ta země je zasvěcená celá divadlu. Je pravda, že naše kamarádka Soďa Lotker, která teď je ředitelkou Pražského kvadrienále, tak to je taková světová výstava, když objížděla teda po světě kvůli kontaktům, byla v Brazílii a tam si stěžovali ty místní umělci, že mají teď za ministra kultury spisovatele a že té kultuře živí moc nerozumí a tak. A ona říkala, v té době jsme měli to Besra, že jo?
Tak ona říká, no my máme ministra kultury Zubaře, takže... No. Oni říkali tak, že to teda jako nám gratuluje, že nemůžou konkurovat. Ne, co? Prostě my máme umění plnou hubu, proto máme Zubaře. Martin Kukučka, Lukáš Trpišovský, Skútr.